nás to bylo trošku složitý, vypadali nám klíčoví ladici, Veselý, Heitzmann, Tejnor, k tomu Kuba Trefný, který se přesunul do háčka Pirátu, takže improvizace hodně, ale nicméně zvolili jsme náročný způsob, chtěli jsme hrát aktivně s napadáním, s bruslením, drzej hokej, to, co hrajeme doma. A snažili jsme se na to i přes tu krátkost toho času dobře připravit a vyplatilo se. Samozřejmě Kladno má skutečně zkušený a silný tým, hrají výborný hokej, ale v kluci podporovaní jsou velmi dobrým výkonem golmana a možná někdy trošku štěstí, ale ve hře potřeba to zvládli a za to jim patří velký dík. Tak jsme začali poměrně dobře, my jsme věděli, jakou má Kadaň sílu. Mají tam chytrý hráče a brusli, jsou tam kluci z Komotova. Takže jsme si na to chtěli dát pozor, no bohužel jsme nepřidali druhou branku. A ve druhé třetině jsme z pár střel dostali 3 góly a to rozhodlo celý zápas. No, my jsme prostě dneska nebyli schopni až do toho závěru dát gól, ani kdyby ta brána byla na kolečka, nic nám tam nespadlo. Tancovalo to tam po brankový čáře, prostě nedali jsme gól, soupeř hrál chytře, hrál brejkový situace, proměnil přeslovku a proto zvítězil. No, my jsme nebyli schopni tam dát gól a to rozhodlo. Soupeř hrál výborně, jo, to nebylo to, no, dneska nám to prostě nešlo. Na Slavě jsme hráli výborně, lítělo se nahoru dolů, no, je možný, že to na nás dolehlo, ale říkám, Kadaň velmi dobře brusila, mají tam tu výbornou lajnu s tím Račukem a ta to rozhodla ten zápas, no, a naše chyby. Dneska jsme prostě nehráli, jsme dobře a soupeř toho využil na 100%.